Ahoj lidi, vítám vás u dnešního let's playe. Tak nechci, tak a teď se mi akorát stáhnul Unkillet, nebo Unkillet, nevím jak se to vyslovuje, a to je jedno. Ach jo. Už konečně, jo. Tak, i tu hru už jsem jednou hrál, ale absolutně si ji nepamatuju, takže mě nevím, jak se to ovládá. To je trošku stylovým. Překočím. Aha, ono to nejde. No, nechtěl bych být tím zombíkem. Co do prkínka? Chci se zahrát. Už minutu tady se díváme na nějaké jiné reklamy. Ach jo. Jenom tě jenom spěchal. Mistrý. Tak. Tohle mě se uložilo. Ty. To asi co jsem hrál. Ještě předtím. Když jsem to hrál. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně, že se mi to uložilo. Budu točit víc let's playů tady z té hry, takže vypíštělí to automaticky. Kdyby vám to nějak vadilo, že se mi to tohle uložilo tady, tak určitě napište do komentářů, že vám to vadí a já to... Jo, tady to si pamatuju, když nabíjíte, tak je odlodných kople. Já jsem pořád dělal, že já to schválně, to prostě vybil, aby potom do nich mohl kopat. Je to taky jediný, co si pamatuju. Věc. Oh. Co to je? To mi nějaká jiná zbraně. Hele, nějaký poklík. Jo. Tak, my se máme dělat počkej, dokud nedorazí pomoc. Aha, možná prostě. Tady střílíme. Aha, teď to by mělo bouchnout. Jo. To znám ještě z Dead Tiger 2, jak byl. Zabit 28 s podmisy. Oh, no tak to už se trošku nadal. Taky by mohl jít nějaký vlak. Vy tady trošku dozděl. Rovna, když tam žádnej není, jo. Ech.
Takže konečně mi to snad už načte. Konečně, po půl roce. Tak dělej. Tak. Tady ten let's play bude trošku kratší. Okay, 10 minut. Kopni. Ne, on nekope. Deaktivuj vysílač ode. Tady je. Deaktivuju toho nerušte. Hej, víš mi ty vojáce nepomáhají? Je čas jít do mě. Oh-oh. Jo, zase je to všechno na mě, co? Ale jaký adrenalin. Au. Teď nepůsobím jinou. Myslel jsem nějaký krátký. To v tom Dead Tiger 2 byly mnohem delší. Jestli ještě pálí oči. Nějakou alergii či co. Dlouho už je video. 7 minut. Přemýšlel, že už to ukončím, ano. Tak zatím čau lidi. No asi je to takhle krátký, ale já nemám, teďka musím fakt už jít. Ale příští let's play už určitě bude další. Takže zatím.